čete lidíčky. No, zpátky u dalšího videa. Ano, videa jsem řekl, protože dneska budu vydávat video a ne short. Tohle video bude trošičku delší, hlavně kvůli tomu. A dostal jsem se tak proto, že ten feedback ze shortu je vlastně takový dost umělej. Se mi ukáže, kolik lidí to zhlídlo a pak mě nasledovatelnosti a z toho já si moc jako nebo jako vezmu, ale chci taky mít trochu jiný content než nějaký bláboli, který tam říkám a tak. Každopádně, o čem jsem dneska chtěl mluvit? No, tak trošku o minulosti, co jsem tenhle rok dělal a tak. A o tom, kam směřuju dál. No, o tom, co bylo. No. Tak kdybych začal. Ten rok se úplně nevedl, jelikož jsem byl v podstatě na začátku roku v psychiatrické léčebně, kde jsem byl docela násilně a v podstatě za 2 dny je to měsíc, co jsem venku. To je tak nějak ve zkratce, co bylo a co je teď. Co bude dál a kam tím mířím, no. No tak chtěl bych tuhle YouTubeovou kariéru v vozovkách někam mít nějaký dosahy a udělat si kamarády, protože nechci tady být sám, tak s pomocí tohohle chci prostě pomoci s tím mít nějaký kamarády a tak, no. Nevím, jestli to bude fungovat, asi spíš ne, ale tak když to prostě jen vyzkouším, tak co se stane, že jo, asi nic. A proto bych se vlastně vás na něco chtěl zeptat, teda pokud to sledujete až do téhletý minuty, za chvíli bude 3. Tak co byste chtěli vidět na mém kanále? Mám tam nějaký hry, ale když jsem se jako zamýšlel nad dnešním landscapem, boli dnešní ekonomikou toho YouTube, tak nějaký hry si ve skutečnosti můžou dovolit jenom nějaký velký youtubeři, mi přijde, nebo který už jsou velký a nevadí jim, aby tam hráli hru a chvíli mlčeli a přemýšleli nad ní. A já si teď nejsem jistý, jestli si to můžu dovolit, tak chtěl bych nějaký feedback od vás, jestli je to něco, co by vás zajímalo od no name, a jako jsem já, který jim vlastně doteď neudělal, nemá prostě žádný views pořádný ani odběratele. Takže vyjádřete se mi do komentářů, co byste nejradši chtěli. Viděte si nějaký hry, nebo nějaký vlogy spíš, shorty a nějaký myšlenkový videa. Tak jo, díky za zhlídnutí a čus!